Tak, 8:50. Vysalé. Nazdar, kolegyně. Měl bys zabrat? No jo. Dnes Vysalé, Lisa, Ostravice, Šance, Smrk a Ostravice vlak. A máme krásný den. A tady je nějaký autobus, Frýdku. A tam někde v dáli je naše trasa. Poslouchej. Ano, poslouchám. Autodopravce Šimčík, ty jsi mi to zatajil. Kde? Tady vpravo, ne? Jo, to byl. No vidíš to. A tady se nám dělá taky krásný den. Takže nás přejede auto, běž doprava. Pod námi je výprava. Tak. Tady parkoviště na Vysalajích. Takže trošku zaberem a za chvilku jsme na Lise. Nejlepší by bylo, kdybychom tam byli tak před 10:30. Takže čau.